Tak a městečko Palermo se probouzí a probouzí se bez Zuzky, která byla náš doktor a zemřela při tragické nehodě. Takže má někdo nějaké obvinění? Matěj, ty jako jediný z nás tady řídíš auto. Jak se to mohlo naší Zuzce vůbec udělat? No dovol, tak na svoji obranu ti musím říct, že já vůbec řídit neumím a jediný, koho znám, kdo umí řídit, tak je můj kamarád Standa. A kdo je to Standa? Tak to víš, že já pracuji v hypermarketu, tak mám jako kontakt, on řídí náklaďák. A existuje vůbec? Kdo ví? Dobře, má ještě někdo nějaké jiné obvinění? Já obvinuju Sárku, protože říkala, že když nemůže vraždit, tak má v puse trávu. A myslím si, že předtím, než jsme usnuli, tak neměla v puse trávu. Já jsem si dala do pusy trávu, až si zavřela oči, takže jsi to neviděla. Tak, jdeme hlasovat. Kdo hlasuje pro Matěje? Dobře, a kdo hlasuje pro Sárku? Dobře, to je vyrovnané, takže nikdo neumírá a městečko Palermo jde znovu spát. Probouzí se vrah a vybírá si svoji oběť. Vrah si vybral oběť a usíná. Probouzí se šerif a vybírá, kdo může být vrah. A šerif taky usíná. To je ráno. To jsem se zase hrozně vyspal. Už aby tady byl můj kamarád. Je. Co to? Kdo by to mohlo být tak brzo ráno? Se musím podívat. Šerif. Ucha. V pořádku. Dobrý den, pane šerife. Dobrý den, Stando. Máme pro vás bohužel smutnou zprávu. Ach ne, co se stalo? Včera večer v 9:32 zemřela Boženka. A to jste mě polekal, já myslím, že zase zvýšili cenu vajíček. Teda ne, to je hrozné. Ne. Jak se to stalo? To je hrozná tragédie. No, někdo do ní úmyslně najel autem. To se tak stává. A každopádně, prostě tady, pane šerife. No, jelikož si z rodiny jediný, komu trošku důvěřuji, tak tě musím požádat o pomoc, jelikož se dneska konají pohřeb. A bojím se, že nějaký vrah je tvůj příbuzný. To jsou dola možná správně. A jelikož jsem správný muž, tak s radostí pomůžu k nalezení spravedlnosti. Moc krát děkuju a upřímnou soustrast. Nashledanou. Díky, nashledanou. A tak Standa vyrazil na pohřeb Boženky. Na pohřbu se rozhodl, že vyslechne pár svých příbuzných. Ahoj mami, ahoj tati. Jak se vám daří? Ahoj, synku. Ahoj. A jak to jde? Tragická to událost. A kdo vlastně umřel? No, Boženka umřela. Němcová? To jsi nemusel říct, že umřela Boženka Němcová, můj bože. Ale ne Němcová, ta druhá Boženka. Aha, tak to by byla hrozná ztráta pro naši kulturu, ještě že tak. No, takže, proč jsem tady? Musím se vás zeptat, co jste dělali minulý večer? Ten den, kdy se Boženka vlezla na silnici. No, já jsem zrovna spal. To pro tebe není typické, tati, ty většinou stavíš ten svůj traktor. Jsi si tím jistý? No, víš, on dostal nové léky na spaní od koumáka. A to dává smysl. Budíš. No a výslechy dělal i šerif. Dobrý den, paní. Božena Němcová. Boženo Němcová, jenom rychlá otázka. Co tady máte za knížku? No, já píšu novou knížku Babičku, akorát nevím, jestli se úplně jako chytne.
Jako to víš, to je takové to retro, úplně nevím, no. No, děkuji za názor. Tak, ale zpátky k vyšetření. K vraždě došlo vaším autem. Můžete mi to vysvětlit? No, já jsem odvezla děti ze školky domů a pak už jsem svoje auto neviděla. Aha, takže dobrá. Děkuji. A máte nějaké podezření na někoho? Já si myslím, že to byl Jack Sparrow, on je takovej trošku opilej. Opilej? No, dobře. Moc krát děkuji a držím palce u té knihy. Naschledanou. Nashledanou. A Standa se zatím rozhodl vyslýchat dál. Ahoj, babi. No ahoj, jak se máš? No, tak asi to nebudu podložovat, babo jedno. Co jsi dělala včera večer? Včera jsem se ti starala o dítě, protože jsi neschopný a nedokážeš se o něho postarat sám. Koukali jsme se na film. To je moc milý. Tak díky. No nic. A šerif se na doporučení vydal za kapitánem Jackem Sparrowem. Dobrý den, Jacku Sparrowe. Kapitán Jack Sparrow! Jenom klid. Nože dobrá. Zpátky k vraždě. Co? No, Boženky. Kdo? Vaše dcera. Boženka! Ne! Co jste dělal, když došlo k vraždě? Na perle jsem byl. Byl jsem rum, který mi teď došel. Jejda, to je strašné. No a kde je Elizabeth? Nevidím ji tady. S tím Turnerem zas. Nechala mě na perle samotného. S tím krakenem. Jejda. Nože dobrá, tak máte pro mě nějaké doporučení? Kdo si myslíte, že je vrah? Ta písečná karkulka, ta se mi nezdá. Nože dobrá, děkuji, nashledanou. Standa se mezi tím vydal za svými sourozencemi. Nazdar ségra, nazdar bratr. Jak vám to šlape? Jo, dobře, ale Božence už to nešlape. Všem nám je to líto. No, co jste vlastně dělali tu osudnou noc? Já jsem byl na noční směně a když jsem večer šel domů, tak auto už tam nebylo, tak jsem musel jít pěšky ve 2 ráno. Se hodně podobá Bože Němcové. Nakoupila jsem se, vařila večeře a šla spát. Nic víc. Udíš. A šerif šel na doporučení Jacka Sparrowa vyslechnout písečnou karkulku. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Já jsem písečná Karkulka a tohle je můj manžel princ Filip. Dobrý den. Karkulka je ženatá? Opty. Tedy jistě, dobrý den. Nevíte něco k náhodou této vraždě? Vraždě? Ano, vraždě. Tak to opravdu nic nevím, ne? A proč máte v puse tu trávu? Jen rychlá otázka. Proč ne? To je taky pravda. Nože, co jste dělali, když došlo k vraždě? My jsme byli, počkej, kdy se to stalo? V 9:32 večer. OK. To jsme byli v šatně a chystali jsme se na pohřeb a brečeli jsme u toho, protože jsme byli moc smutní, že Boženka zemřela. Nože dobrá, děkuji. A máte nějaké doporučení? Kdo si myslíte, že by to tak mohl být? No určitě Boženka mladší, protože to je ani není obličená v černém a poskakuje tady, je taková veselá. No jako jo, ty jako barevný šatičky na pohřbu, no. Počkat, kolik těch boženek tady máte? Asi 2 nebo 3, taky se nám to plete. Jsme ztratili počet. Dobře. Moc krát děkuji. To je ta holka, co mi bere věci. A po vyslýchání se šerif a Standa šli poradit. Tak co, šerife, máš někoho? No, ten Jack Sparrow je takový... Kapitán Jack Sparrow je takový... No, chápeš. Ale prosím tě, měsíc jsem s ním byl na Karibiku a je to nejlepší střídak, který jsem kdy měl. Přežili jsme to oka stavu.
To jo, ale rozhodl se o té z vězení, utíká před zákonem, ukradl několik lodí, prodal duši mladíka na 100 let nějakému chobotnickému muži, hodlal ukrást jeho srdce, aby ho mohl zmanipulovat a poté, co ohlasil svoji celou posádku svou přítomností, ti ještě utekl ze světa mrtvých. No jakože tak to jsem trochu přehledl. Ale já mám také podezřelého. Svou tchýni. Ona tady totiž není. A to je podezřelý. No nic, tak probereme to tebe v kanceláři. Rodino, pojďme naposledy uctít naši milovanou Boženku. Milá rodino, rozlučme se s naší úžasnou Boženkou, kterou bohužel srazilo auto. A tak se stala další vražda v městečku Palermo. A městečko Palermo se pomalinku probouzí ze spánku a probouzí se bez Elči, která byla náš šerif a byla uškrcená kabelkou. Takže máte nějaké obvinění? Já mám obvinění, pane soudce. No to ona je ten vrah. A to je konec. A děti, prosím, žádné poučení si z toho neberte.